Každému, komu se pracně podařilo dát dohromady nějaké ty úspory, rotuje hlavou otázka, která v poslední době ještě zesílila. Co mám dělat, abych o ně nepřišel? Mám snad investovat do akcií, dluhopisů, nemovitostí, kryptoměn, termínovaných vkladů, zlata, stříbra, platiny nebo pomerančového džusu? Ne, to je všechno špatně, přátelé. Nejlepší je totiž investovat do šperků. Lépe řečeno do šperku a ještě přesněji řečeno do šperku technického. Ano, správně, mám na mysli přístroj Ampex Nagra BPR5. V druhé polovině 80. let minulého století ho vyráběl nějaký pan Kudelsky. Své skromné fondy jsem se tedy rozhodl zhodnotit ve formě nákupu tohoto aparátu. Na trhu se cena pohybuje v širokém rozmezí. Za voňavku jsou požadovány sumy nehorázné. Já jsem to vzal z druhého konce, koupil jsem stroj, který už něco zažil. Také se to hned potvrzuje, protože přístroj nelze zapnout. Po stisku tlačítka jenom blikne a hnedka zasne. Navíc po několikátém pokusu o zapnutí je evidentní, že se uvnitř něco pálí. Jak už jsem předeslal, za pár drachem člověk nemůže chtít buchví co. Takže otvírám aparát a prověřím ho. Úspěch bude, když tam budou alespoň všechny karty. Mám štěstí. Nic tady nechybí. Navíc jsem natrefil na model systému PAL, což je výhodné. Ne, že bych s NTSC neporadil a případně i konverze z NTSC do PALu by byla myslitelná, ale byla by to zbytečná práce navíc. Takže proč nefunguješ, potvůrko? Podíváme se ještě ze spoda na druhou část elektroniky, kde jsou napájecí zdroje. V této sekci lze asi tu spáleninu očekávat ze všeho nejvíc. Otvírám dekl a už to smrdí, takže problém bude tady a po letmém pohledu skutečně vidím krásně zčernalou součástku. Bude to asi nějaký elektrolit, tantal, hranolovitého tvaru, krásně vyčazený. Uvidíme, snad toho sebou nevzal moc kolem, anebo vlastně přijdeme na příčinu, proč takhle nevkusně zakukal. Může to být naprostá legrace, ta oprava, ale může to být taky pěkná anabáze. Pozoruji, že dostat desku se špatnou součástkou ven bude poněkud obtížnější manipulace. V první fázi hry se budu snažit nechat desku na místě a vyměnit součástky jen tak ze zhora. Něco mi ale říká, že to je jenom bláhové přání a že deska bude muset nakonec stejně tak jak tak ven. Teď je na čase zajít si do archivu a poradit se s dokumentací. Naštěstí jsou k dispozici všechny tři knihy. Dokumentace je zpracována s neuvěřitelnou důkladností a je opravdová radost si v ní zalistovat. Napájecí systém, stejně jako všechno ostatní, je rozkreslen naprosto podrobně a přehledně. Vždy člověk ví, co, odkud a kam to vede a proč. Všechny konektory jsou popsány s očíslovanými piny a popisem signálů. Radši už se tady nad tím přestanu rozplývat, protože bych si pak vzpomněl na úplně jiného výrobce a musel bych se trošku rozčílit. A tohle už je naše deska. A53 Power Supply Converter. Na další stránce jsou obrázky tištěných spojů, plošňáky, je tady malá destička budiče a potom podlouhá deska samotného konvertoru. Tantal, který nás trápí, je označen jako C16 a jeho hodnoty jsou 47 mikro na 10 V. Nebude žádný problém takovou součástku nahradit. Po vyndání elitu jsem ještě naměřil seklou přidruženou usměrňovací diodu 1N5819, což je celkem rychlá dioda, takže jsem chvíli hledal vhodnou náhradu, nakonec jsem našel. Mechanicky se tam sice ani jedna z nahrazovaných součástek příliš nehodí, jsou trošku větší, no, ale takový je život. Kladná 5V větev, kterou tahle část zdroje honí, šlus nemá, takže je jistá šance, že by to teďka mohlo naběhnout.
Řekl jsem, mohlo by naběhnout, ale nenaběhne, protože dělám velikou chybu, urážím boha opravářů. Aniž bych vyzkoušel zařízení po výměně součástek, tak zavírám a zašroubovávám všechny dekly. To je něco, co se prostě nedělá, takže to fungovat nebude, sadím se. Zkouším mačkat tlačítko power, no vypadá to, že to drží. No dobře, dobře, teď sundám dekl a zjistím, že jsou přilepené brzdy u obou reel motorů, že se to ani nehne. No první se hne, druhý taky, tak s tím jsem se ještě nesetkal. No dobře, no ale skener se určitě neroztočí. No tak dobře, no ale pásek určitě nepoběží. No budiš, no ale to je stejně všecko jenom strašná souhra náhod, úplně neuvěřitelná. Jasný je, že určitě bude problém s těma brzdama, protože ty se vždycky zakousnou tak, že to je úplně slepený. Případně to vůbec prostě nefunguje, muchlá se pásek, takže to určitě nebude převíjet. No to převíjí. No dobře, no tak mechanicky jakž takž, ale budiš. Dobře, ale obrázek z toho určitě nepoleze, to se vsadím, co chcete. No to se mi snad jenom zdá. On z toho jde i obraz, ono to hraje. Samozřejmě, neženu to přes korektor, nemám playback adaptér, takže to je černobílý a s dropoutem ve vertikálu, ale hraje to. Pan Kudelsky byl skutečnej, opravdovej šampion krytejch dvorců. Jeho magnetofon hraje po výměně dvou nepatrných součástek prakticky i hned a na poprvé i po tolika letech. Začal jsem si s VPR-kou trošku hrát, zkoumal jsem tlačítka a displeje, když najednou magnetofonu došel nepozorovaně pásek. Jak jsem ho zakládal zpátky, abych ho převinul na začátek, trošku jsem se zasnil a přišlo mi to líto. Přišlo mi to líto, že nemůžu být u toho, jak se tyhle magnetofony vyráběly. Opravdu nemůžu? Vyrobit bubínek videohlav je něco jiného než vyrobit lívanec. Na lívanec potřebujete mouku, mléko, vejce, cukr, sůl. Na bubínek videohlav potřebujete pořádnou, mocnou hliníkovou tyč. Z té tyče se uřízne koláček asi na šířku pásku, jaký chcete v magnetofonu pouštět. Bubínek se samo sebou nedá použít tak, jak spadne z ponku do pilin. Musí se ještě trošku opracovat. Odfrézovat přebytečný materiál, vyvrtat všechny patřičné otvory. V podivné pračce, která je plná bobků připomínající kočkolit, zbavit polotovar, špon a veškerých ostrých hran. Bubínek vyžaduje zvláštní péči. Nejen, že by jeho tvar měl ze všeho nejvíc připomínat kruh, ale i průměr tohoto kruhu je stanoven ve velmi úzké toleranci 1-2 mikrometrů. V dalším kroku navštívíme pneuservis. Akce se jmenuje Dynamické vyvážení rotujícího tělesa. Dalším krokem je osazení bubínku feritovými videohlavami. K technologii výroby feritové hlavy poznamenám jediné slovo – zázrak. Aby se bubínek videohlav mohl otáčet 50x za vteřinu, potřebuje jako pohon mocný motor. Jednou ze závěrečných fází je sestavení celého skeneru dohromady. Návštěva jedné známé továrny, Chesou Sir Lausanne, je u konce. Jsem moc vděčný, že jsem měl šanci, alespoň prostřednictvím obrázků, nahlédnout do továrny, kde se tahle mašinka před 40 lety vyráběla. Ještě jsem se nestačil dobře zorientovat, co ukazují vlastně ty dva displeje, které jsou na předním panelu. Ano, tady vidím napájecí napětí, nebo napětí baterie, a tady zbývající čas do konce pásku. Co se bude na displeji zobrazovat, volím tlačítky v levé části panelu. Pozoruhodné je, jak dokonale tlumí vrchní dekl hluk přístroje. Kromě vynikajících zvukově izolačních vlastností má krycí dekl také pozoruhodnou mechanickou pevnost. Ano, takto odvážně byla tuhost celého přístroje demonstrována v dobovém propagačním videu. Náš kameraman ve snaze pořídit lepší záběry než okolo stojící kolegové položí svoji VPR5 na zem a stoupne si na ní.
díky tomu získá výškovou převahu a jeho záběry budou nejlepší. Ostatní mládenci jsou ověšeni různými plastovými šustítky od jiných výrobců, nebo nedej bože, s kamerou s kompaktním záznamem budou mít toho dne prostě smůlu. Jejich záběry budou horší. Vždycky bylo hodně zařízení, která splňovala vysoké nároky kladené na profesionální televizní techniku, ale když jste je vytahli ven, mimo sucho a teplo televizního studia, tak se roztonaly a přestaly fungovat, nebo fungovaly nespolehlivě. Tyto záběry jsou důkazem, že VPR 5 dokáže pracovat i v teplotách hluboce pod nulou a ještě přitom odolávat silnému mechanickému stresu. Jak vidíme na pořízeném záznamu, obraz sedí a ani se nehne. Pod dojmem předchozích záběrů neodolám a sestavím si také takovou svoji vlastní, jednoduchou, malou reportážní soupravičku. Kolik ta celá sranda bude vážit, se právě dozvím. VPR 5 s baterií váží 8 kg. Kamera Bosch KCA 100 10 kg a olověný akumulátor ke kameře 5 kg. Pobíhat s touhle aparaturou někde sám půl dne, to by se mi asi moc nechtělo. Na druhou stranu jiný si za posilovnu platí. Je potřeba mezi sebou propojit kameru a VPR 5 a také připojit mikrofon. Brzo bude možné jít do akce, teď zkouška zvuku. Raz, dva, zkouška mikrofonu. Dobré. Záznam už běží, takže nezbývá, než hodit si káču na rameno a pospíchat natočit pár přírodních motivů. Po pouhých 10 minutách blbnutí s touhle reportážní televizní soupravou už ale vážně nemůžu. Krátká ukázka práce stroje VPR 5 je u konce. Já děkuji za pozornost a těším se na příště. Ještě než to skončí, tak úplná drobnost, ještě maličkost. Musím ověřit, jestli si pan Kudelsky tak trošku nevymýšlel v tom svém videu reklamním.